Ahoj, vítejte u prvního videa na tomto channelu. Jsem Myth11. No, hraju jako prostě Minecraft a někdy se zahraju toto hníčko české. Teď tohle je, budou první let's play, české let's play z nějaké hníčko. Ano, jsem Lama. Mám teprve taky to, protože jsem začal včera. No jako já to znám, to je už hodně dlouho. To prostě jsem si řekl, že na to natočím. Ono bylo tady VIP, a tak jsem si řekl, na BKčka, jsem si řekl, že natočím let's play. Tak a jmenuji se Myth11 tady. A jsou tady hodně lidí. Já nevím, já vůbec nedávám ty devias. Sakra. Tak, dáme si. Tak, 1, 2, 3. Tak. Je to jenom 15%, protože jsem včera začal, jak jsem říkal. Zkusíme. Já vám to říkám. To potřebuji. Vidíte, jsou tady, ono bylo VIP, tak všichni jsou tady takové ty slabší postavy. Můj kamarád už má 6 dresů. Tak proč to? Au. Abych potřeboval vlasy, abych si mohl vylepšit tady ty nohy. Ale nemám zemi. Oni udělali trošku devia silnější. A tady všichni XP. Nohničky. Tak já mám malou obranu. Ještě bych potřeboval... můj bere 12. Jenom inferno. Tady nás vždycky tam. A tady budou z různých můček. Já vím, že můj teď channel se jmenuje DMU, já nevím, DMU, Demonic MU, zkráceně DMU. Tak trošku budu dávat do agility, protože mám málo obranu. Takže to by mohlo být vše. Čau.